Čaute lidičky, zdraví vás Mama Bet a vítám vás u nového videa. Tak, dnešní video bude takový povídací, takový klidný, takový relaxační. Chtěla jsem vám jenom říct, protože furt se ptáte třeba o depresích atd. Tak jsem vám chtěla říct, že Dominika strašně šikanovali ve škole, mlátili ho, slíkali mu kalhoty, jo, dokonce mu strkali pastelky do jo. A jemu se to prostě začalo líbit. Počkej, co tady lžeš, vole? Já lžu. Tak furt je zajímají deprese. Co tady kecáš? Lidi, já nelžu, víte, že mám být deprese. Ej, co tady kecáš, vole? Já nelžu. Pastelky. No, pastelky teda. No, a jemu se to začalo líbit a prostě na kluky. Já už vám to musím říct. Protože já už to nemůžu v sobě prostě držet, jo. Strkali mu tam pastelku a on, že se mu to začalo. Mami, mně se ty pastelky líbily. Tak já přijdu do pokoje a vidím ho s okurkou, proto on jde na okurku. Hej, co? Počkej, tak to děláš na srandu? Ne, jakou srandu? Já jsem se rozhodla, že už lidem řeknu prostě pravdu. Seš a už to přiznej. Hele, šel ráno do školy. No. Tak první brečel, že nechce tady to, pak z něho vylezlo, oni mě šikanujou, říkám, a jak? Mami, my jdeme prý na tělocvik a tam se převlíkáme a oni mi tam strkají pastelky. A já, Dominiku, proč si mi to neřekl dřív, že ti tady to ti nesmí dělat? A on, ale maminko, mi se to líbilo. No, tak říkám, tak děláš si srandu, tak jak se ti můžou líbit pastelky, ne? No. No. Přijdu do pokoje, ty vado, Denis se koupe. Přijdu do pokoje a on s okurkou a jede. Bim bom, bim bom. Říkám, tak co je? Tak si najdi chlapa, jestli si... Protože jsi dělal srandu teď? Kdybych si dělala srandu, tak bych se asi smála, ne? To myslíš vážně. Úplně to myslím upřímně, smrtelně vážně. Jo. A ještě perličku vám řeknu, jo? No. Má kamaráda jednoho, jo? Jo, a taky. Jdu k mojí kamarádce na kafe, sedneme si tam, pijeme si kávičku, říkám, kam ty kluci zmizeli, ne? No, Denis přišel za mnou. No, hezko, že? Denis, ale já mluvím pravdu. Denis přišel za mnou, říkám, no kde je Dominik s Filipem, ne? A on, mami, já nevím, oni přišli někam hrát fotbal a mě se nechtělo, tak jsem přišel za tebou. Říkám, do prkínka, hodina pryč, dvě hodiny pryč. Říkám, já ho jdu hledat, ne? No tak ti ho jdu hledat a tam je takový kruháč, viď? A tam oni vždycky kluci si hrajou fotbal. A tam je velký strom. Hej, cože? Hej, oni nebyli líní vylez na ten strom nahoru, aby je nikdo neviděl. Takový líbačky. Takový líbačky, že sliny padaly až dolů z toho stromu. Ale já říkám pravdu. To, ty si myslíš, že já bych vylezl na strom. No vyle, já nevím, jak jsi se tam dostal. Důle, jestli tě tam tahal za... Já nevím. Slintali až dolů, já pod tím stojím. Stojím pod stromem a tam... A tak jim padaly sliny na... Tak se koknu, no velký líp. No bůhví, jo, ještě něco vám řeknu. Utrhli normálně ze stromu ten, bo už nevěděli, co ze sebou mají dělat. No a jeli, viď, jeli si to do... Ne. Takže teď vám tady veřejně říkám, že Dominik je... Jo, co si dělá dneska? To jsem chtěla dneska říct. A přiznej se už lidem, že si... Počkej. Lidi, mě to nevadí, já mám ráda, já mám kamarády mezi nima, všechno. Ale mám vám to říct na rovinu, že... Holky mu píšou, holky ho chtějí, on nechce, napíše kluk, hned odepisuje. Cože, tak komu nevypisu? Říkám, tak holce neodepíšeš, pěkný holce, a chlapu mi jdeš bomby, jo. Už to prostě řekni, jak to bylo a jak to je, ale že s... Proč bych si dělala srandu? Proč neodepisuješ holkám? Já? Napíše kluk já ne. A už jede. Já nepisuji nikomu. Víte, co to je? A to není všechno, jo? No. Dokonce jednou šel takhle ven, ne? No. Ale mě to jako hned trklo, říkám, ty vole, on by šel sám ven, jo? No šel sám ven, viď, a taky ubíhaly hodiny, volá mu telefon, vyplej, ne? Říkám, ty vole, kde on může být, ten debil? Říkám, Denisku, pojdeme ho hledat. Hej, až Davida jsem volala s autem, jsme ho hledali, kde je. Víte, kde jsme ho našli podle toho, jak máte v těch telefonech? No.
Ty ne, že je najdete na jakém místě v baru byl. On byl normálně v baru. My jsme ho našli podle... A kdy? Víš, jak se to jmenuje, ten? Počkej, kdy? No to bylo teď nedávno. On byl v gay baru. No. Tak jsme tam... David nadával, veď, říká, no to si děláš sranu, co by tam dělal, ne? Říkám, ale to by nějaká blbost, ne? No. Tak ti stojíme s autem před tím gay barem a čekáme, ne? No. Jestli vyleze ven. No. Sedíme ti v tom autě, čekáme hodina, dvě hodiny. Říkám, tak to může prdeli, to je konec. Vylez, nemohl ani chodit. Vylez a normálně šel von a pak šla p***a. Byl rozbitej, jo. Hubu celou červenou. Nevím, co tam dělal s tou hubou. Huba celá červená. Samej opr, to on má opary. On má furt opary. On chodí do ale vylez celý rozbitej, vy. Tak my tam s tím Davidem tak ti sedíme. Říkám, no David, já teď ho jdeme zbít. Ne za to, že kde byl tak dlouho. A proč neřekl, že je v tom... Tam můžeš dostat nějaký syfilis? No. Nějaký HIV? No. No. Používáš spolu. Používáš kondom. Myslím, že zasáhnu na tebe mě. A proč bych si měla dělat? Proč nemůžeš? Já jsem pravdomluvná. Proč nemůžeš? Proč neodepisuješ holkám? Kdybyste viděli ty pěkný holky, co mu píšou, jo, na Instagramu. Fakt, panenky. Dominiku, jsi moc krásný, chtěl by... A on, veme telefon. Říkám, co je? Opeska holka. A ukazuje... A holky ukazujou, tak co si chtěl vidět, tak? Jak si dělám, co vidím? Zvedá se mu žaludek ze ženský, no chápete to? Ale napíše chlap, ale on mi píše ten panej koupej, on mi píše ten, a už mu jedou ty prstičky, jak o závod. A víte, že mama Ben nelže, já vám tady říkám pravdu. Jo. Takže se přiznej tady veřejně. Předám se za frajer. Nikdo tě tady neodsoudí. Lidi tě mají rádi. Lidi tě berou i takovýho, jaký jsi. Já taky. Já tě taky neodsuzuju. Mě nevadí LGBT komunita. Ale měl by si už fakt, dostal si 100 000 na TikToku, 100 000 na YouTube. Instagram ti krásně, přiznej se už, prosím, že jsi... Počkej, ne, proto se... No, protože mě furt mlátíš, ale... No, dobře, ale... Kolikrát jsi v tom byl? Všelikrát. No, vidíte to, už jsem přiznal. No, konečně. Konečně. Víte co, já se bojím i Denise s ním nechávat samotný. Já pořád pozoruju za dveřma, ucho mám tak a já mám pokoj hned vedle, ne? A já tam mám hrníček, ten si dá vždycky na zeď a poslouchám, jestli mu tady neubližuje, ne? No. No. A když to není Denise, tak okurky. Hledám okurky, říkám, nemám okurky. No, dobrý, já tam to končí douš. No, tak se přiznej, seš gej? Nejsem. Ale já vím, že vy mi věříte, že jo, vy mě věříte, je to prostě jo. Tak se mějte hezky, konečně jsem vám to řekla a nebyl to prank. Lidi, dělala jsem si celou dobu srandu, nevím teda, jestli asi není. Krámore, počkej lidi, ne, byl to prank, byl to prank. Nikomu. Byl to prank, protože on furt by mě chtěl prankovat a já teď mu říkám, já říkám, do like na TikTok, ne? A já říkám, Domi, pojď se mnou. No a zapla jsem to, no ale udělala jsem na něho prank. Takže doufám, že se vám to líbilo. Lidi, není, kdyby byl, tak fakt nám to je jedno, ale není. Vy se hodně i ptáte, když děláme streamy, protože on si z toho hodně dělá srandu. Jo, no. A vy se furt na to ptáte, je Dominik, není. Tak hej, ale už to, že to je poprvé, co to říkám. Že nejsi. Protože když se někdo zeptá, já řeknu, že jo, nebo jo, ne? On i řekne, že jo, no. Ale víte co, vám je to třeba divný, že nemá holku, ale my jsme to říkali na streamu a řeknu to teď tady v YouTube videu. Dominik holku měl, Dominik bude mít spoustu holek, ale vy o těch holkách vědět prostě nebudete. On nechce holku takovou, která by ho měla jenom krz čísla, že chce být viděná prostě na sociálních sítích. Ustavit takže něco speciálního. Musí být si prostě z lásky a td. Takže co jsem prostě, chtěla říct, takže jí nebyla to co? Ne. Byla to sranda, fakt, dělala jsem si srandu a říkám, pokud nějakou holku bude mít, vy určitě neuvidíte. Doufám, že se mi ten prank povede, co myslíš? Jako já, jako už uprostě u toho jsem se tak uvidí. Jo, takže jo, to je všechno, jo. Dobrý prank, tak se mějte, čau čau.